Jelikož jsou poslední dny nesnesitelná vedra a člověk se potí mnohonásobně víc než normálně, připravil jsem pro vás na mém e-shopu speciální letní 1 plus 1 zdarma akci na návleky na prsty a popsockety. Akce potrvá až do 31. července do půlnoci. touchgear.cz, největší český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na komentovaný replay s desítkovým Leopardem. A dneska to bude taky zároveň bez webky, má to úplně jednoduchý přírodní důvod. Je tady v Plzni nádherných relaxačních 37 stupňů. Neuvěřili byste, jak moc se potí, pravděpodobně uvěřili, pravděpodobně se potí každý jeden člověk. Já tady sedím u jenom v trenkách, takže vám tady nebudu kuchazovat své fitness stilíčko a vy se aspoň můžete fokusovat na tu bitvu jako takovou. Leopard, uh, za mě osobně, pro mě osobně jedno z nejzábavnějších, jedno z nejlepších desítkových medek, který máme aktuálně ve hře. Právě díky zvýšení alfy a přidání super přesnosti. O tom jsme se ale už bavili uh, na streamu, kde jsem tady ten stroj uh, hrál. Samozřejmě se bavím o té sérii streamů uh, desítky ve vodb2.0. Uh, máme tady průplav, což je velmi dobrá mapa, protože je otevřená. Uh, dá, se tady, dá se tady hrát hodně na dálku. Dá se tady. Dá se říct kempy, ačkoliv já slovo kempit s metkem nerad používám. Prostě vlastně hraní uh, strategicky na dálku. A v tom Leopard uh, exceluje. V této metě, kdy je ve hře strašně moc autoloudrů, um, nebo například, když se podíváme na ten mad flank. Já kdybych zůstal na tom flanku, tak jsem mrtvej. Ta 121 s tím projectem je tady s tým rolnou já bych neudělal vůbec nic. Takže co já jsem udělal. A Byl to určitě správný play, já jsem využil pohyblivosti Leoparda, protože lopard drandí 65 a uh, rotuju úplně někam jinam na druhou stranu mapy, kde doufám, že si budu schopný dát nějaký damage. Zatím mám teda jednu ránu, uh, už nám teda umřela uh, umřel nám devítkový objekt, což je nemilý, ale uh, co se dá dělat, na špatně přečetl mapu a uh, jel tam umřít na tu pravou stranu uh, proti těm enemimetkům. Bylo se tady konvej. konvej um, uh, je velmi nepříjemný, má velmi silnou turetu, takže já jsem ho neprobil uh, celkově. Častokrát, hodně často bouncuju konvej. Tady, tady jsem byl nejistý, měl jsem tu ránu zkusit, pravděpodobně bych ji trefil, ale každopádně um, začal jsem se tady párat toho typa 68. Něco mě spotlo, pravděpodobně mě spotlo to metko, který dropo za tou naší hevinou někam sem do těchto těch míst. Uh, a to není dobrý. Já chci samozřejmě vždycky najít na nějakou pozici, kde můžu střílet nepřítele nespotnutej, ať o mě nepřítel ví, nebo respektive neví do té chvíle, než do něj začnu střílet, nebo až mě spotne právě po tom, co na něj zautočím. Mezitím mezi tím se nám trošičku rozpadá tým, já mám tisíc zemi, že zatím to hraju velice pasivně. když se podíváme na minimapu, tak vidíme, že náš tým je rozprostřený úplně po celé mapě. A nemáme vůbec žádný map control. Um, Ta je v chatu, Já hraju s vyplným chatem, takže tady to bude moje premiéra uh, čtení četu, protože v replayích uh, je vždycky čet, i když máte vyplay, takže si tady aspoň můžeme uh, přečíst, co si tady o nás kluci povídají. Tak 100, 121. I 121. udělala agresivní play, uh, chtěla zabít tu naši IS8. Uh, naštěstí tím, že já jsem uh, teďka většinu. Bitvy nesvítil, tak on neměl sebe menší ponětí, kde já jsem. Využil jsem toho, abych právě dal nástřel tý právě 121, ještě dvě rány do, toho konveje. Um, bitva zatím nevypadá vůbec dobře. Je to uh, 3v5, naše wafle je klasicky toxic. Uh, co je ale dobrý, že tamhle je šitbarna, která je 300 metrů daleko, plus mezi námi nějaký stromy, takže tady mám téměř 100% šanci. Ne téměř, tady jsem měl 100% šanci, že mě nespotne ta šitbarna. A výhodou je, že ta 121 je na dvě rány. Tady jsem si bohužel našel špatnou pozici a já jsem nesklopil na tu 121. Mohl jsem jí tady dát vstupní ránu, což by bylo určitě dobrý. Je to 2v4 teďka aktuálně. Když se podíváme na ten enemy tým, tak to není vůbec dobrý, protože mají shitbarnu, ta má 11, set, a mají typa 68, ten má 13, 121 je na, na dvě rány a to waffle full HP. A ta bitva nevypadá vyhraně a já jsem si už teďka říkal, OK, hele, já si zkusím přežít co nejdýl, zkusím si nastřílet co nejvíc že hod při nejhorším umřu. Tady trošičku unlucky rána do uh, pravděpodobně to zlítlo na vrchní plátu typa, což je těžce probitelný. No ale vidíte, že jsem si teďka nabil hečko. A já jsem si říkal, hm, ta 121 -čka by mě tady mohla píknout. A já když jí tam hečko do boku, pravděpodobně bych ji mohl zabít. Děkuju, díku na tu shitbarnu, dávám jí hečko. shitbarna uh, nemá vložku, což je pro mě dobrý, budu jí dávat uh, víc damage. -e to se vždycky hodí, mám ji teďka v podstatě s jistotou na dvě rány. No a wafle nám jede dozadu. Tady jsem zkoušel, jestli na ní budu mít ránu, bohužel se schoval za ten baráček. No a uh, taky vidíme, že po levé straně na mě se snaží nějak vysoupat, vysoukat ten typ 68. Uh, naše Waffle dala docela pěknou ránu ty enemy wafly. Zmizlo, jí, uh, zmizlo jí tisíc HPček, to znamená, že tam padlo pravděpodobně nějaký hečko. Tady se mi povedla dát velmi zajímavá rána do toho typa, aniž by mi on vrátil. A Uh, nebylo to 1v4, bylo to 1v3. A teďka se dostávám do uh, koloban situace. Vafle byla naštěstí vyřešená tu naší vaflí mám tady tu 120 jedničku, uh, která je na ránu, mám tady ty na zádech a tu shitbarnu. Nemají tolik HPček, ale já zároveň taky ne. Zároveň mám, mají 120 jedničku, která má velkou alfu, mají shitbarnu. Tady ta bitva ještě není úplně vyhraná. Uh, takže já se snažím tady teďka nějak uh, čekat, než enemák udělá chybu a Budila právě ta 121, která si uh, dal, prostě chtěla dát tu ránu do mě, ale já jsem ho tím hečkem dorazil, přesně jak jsem mluvil před chvilkou. Najal na, na mě ten typ, uh, který nevím, co jsem myslel, asi extrémně podcenil moje DPMko. Já teda z 1v3 situace řeším na 1v1 uh, proti tý šitbarní a teďka by to už neměl být žádný zásadní problém. Uh, dávám mu jednu ránu, a teďka se můžu dokonce i nechat trefit, ať už APčkem nebo hečkem, cokoliv. Pokud mě ne, nezapálí nebo mi nedá amorek, tak je mrtvej. Se daří a já vyhrávám tady tu uh, bitvu tady to kolobana uh, 5400 což není nic nějak úplně uchvatného, ale bitva to, to byla pěkná, bitva to byla zajímavá a řekl jsem si, že uh, není vůbec žádná ostuda vám ji ukázat tady na YouTube. A, takže pěkná bitva, byla to první třída, nebylo to MK, bylo tam málo expu, uh, Ale byl tam tankista Kemper Kolobanov a uh, velký kalibr, takže přece jenom nějaký ten kredit uh, tam bude. No a co se týče finální tabulky, tak jsme hráli v podstatě uh, jenom já s tou waflí. Takže, takže, tak, a myslím si, že to byla fakt pěkná bitva a pěkně podtrhuje sílu toho Leoparda. A takhle nějak se Leopard teďka po revorku hraje. Vy chcete ideálně otevřenou mapu a chcete využívat ty pohyblivosti, chcete hrát na dálku, chcete využívat to precizní dělo, který vám dovoluje i na 400 metrů trefovat v podstatě úplně cokoliv. A Leopardík je prostě moje láska. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta bitvička líbila, pokud jo, tak nezapomeňte hodit palec nahoru. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o Leopardovi, jak se vám s ním hraje a jestli si myslíte, že rework byl dobrý pro Leoparda. A jakož Leopard nedostal vůbec žádný nerv, tak ten rework musel být dobrý, zaručeně. A Nezapomeňte odebírat můj kanál s zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy z tohoto kanálu. No a my si vidíme u nějakého dalšího videjka, anebo právě streamu. Díky moc za, za sledování, my si vidíme někdy příště. Zatím ahoj.